mistře, co scházelo k tomu, aby jsme porazili dneska Slavii? Možná že scházelo tomu to, aby jsme dali my ten první gól, že by ten zápas se možná vyvíjel trošičku jinak. Oni dali ten první a začali kontrolovat zápas. My jsme se museli do nich tlačit. Pak za stavu 2-1 tam byly šance, nedali se, ale musím říct, že to byl hodně bojovný zápas a že se nemáme za co stydět. Ty sám si hýřil poměrně aktivitou, jak se ti hrálo v obnovené premiéře na Kladně? Tak já si myslím, že dneska všichni hráli víc než na 100%, všichni bojovali. Osobně jsem se cítil dobře, jenom říkám, stálo to hodně sil a to jsme věděli tady před tím zápasem a jenom škoda, že se nám nepodařilo to vyrovnat a poslat ten zápas do prodloužení. Všiml jsi z transparentu, který rozprostřeli fanoušci před zápasem pro tebe? Jo, samozřejmě jsem se podíval. Potěšilo tě to? Samozřejmě, že to potěšilo. Čím nás dneska Slavia přehrála? Dostřelila víc branek než my, abych neřekl, že nás přehrála herně, ale bohužel měli větší hlad po gólech a dali o ten jeden gól víc. My jsme se v závěru snažili ze všech sil ještě srovnat, ale už bylo pozdě a dostali jsme ten třetí gól. A jak jste byl spokojen s výkonem týmu i přes prohru? Tak já myslím, že jsme bojovali, že jsme hráli dobře. To, co můžu hráčům vytknout, je produktivita. Já myslím, že jsme měli vést v tom zápase a určitě ten zápas by dopadl, nebo asi by pravděpodobně dopadl jinak, ale ze Slavií, pokud prohráváte doma, tak je to strašně těžké.